Bravo 1-0, přesuňte se na výchozí pozici 1-7, DMT Julia. Opakujte, prosím, můžeme vyrazit? Bravo 1-0, přesuňte se na výchozí pozici 1-7, děnky Julia. Rozumím. Kupředu, zelená. Opakujte, 3-0-9. 3-0, Bravo 4-0, na krycí postavení na linii 2-9-6, Tango Charlie, rozumím. Bravo 2-0, Bravo 2-0, ozvi se. Bravo 2-0, Bravo 2-0, ozvi se. Kroci, vypni tu pitomou muziku. Ty jsi blíž, kurva, já nevstávám. Věřte mi, co se děje, si? Tady Bravo 2-0. Bravo 2-0, zahajte taktický manévr. Oblast 2-9 Alfa Romeo. Zaujměte pozici na linii Foxtrot Delta 4-7. Co to má být? 2-9 Alfa Romeo? Mám z toho chlapa divný svrbění, osobně se mi nelíbí. Je to náš nový velitel, co chceš? A co to mělo být s těma Rolexkama? Co to mělo být? Třeba o tom celým věděl. Co když o tom něco víš? Ježišmarja, ty jsi děsnej paranoik, Garcio, klídek. Jsem klidnej. Sakra, já umím být klidný. Proto ti to říkám. Už jsi zjistil, kam jedeme, vole. Ne, jedeme špatně. Kurva. Hele, Johnny, doleva. Řekl jsem, aby šel doleva přes to pole. Teď jo, já jel doleva. Co to bylo? A sakra! Přejeli jsme auto, vole, rozmačkali jsme auto! Jaký auto? Volkswagen, zasranýho brouka! A ne. Rozmáčkli jsme brouka. Vidíš to? Stůj! Stůj! Co se děje? Co je? Kde si sakra myslíte, že jste? Hej, počkat! Tak stůj! Ty vole, já si z těch chlapů poseru. Mně se taky nelíbí. Hele, Johnny, co kdybys nás od těch sráčů odvez, co? Co to sakra vyvádí? Do prdele. Co to kurva bylo? Co je s těma signálkama? Jsou úplně oranžový. Johnny, snad jsem tě řekl, abys nás odsud odvez. Opakujte to, prosím. Zelená, opakuju, 3-0-9. Naše pitná jednotka, tak jedem. Jste to vy, Bravo 2-0? Už jste hotoví na 2-9 Alfa Romeo? My jsme hotovi. Dobře, dobrý chlapi. Zařaďte se.